Čus, tady reálný Botman. Mám tu pro vás nový merch. Trička, mikiny a čepice. Tak jdi na gomerch.cz a i ty můžeš vypadat jako tady Tonda. Hlavní sál, kluci, jo? Taky budu říkat hlavní sál. Hlavní sál, místo na pro a bombu A. Koluju podle minimapy, koluju podle minimapy. To je tempo. Ne, to nic není. To je start CT. Start CT. Tady je dům. Ulička. Do mě před uličkou jsou, když tak budu říkat. Nebo bočím vchodu. Vrchní strana to je. A boční vchod? Čumpa jsem Jondus, pojď za mnou, sleduj. Tady máš uličku před domem, sleduj. Tady je ulička a tady máš dům. Na no, uličce před domem, budem říkat. Je, má speed hack asi. Mě vlík, okay. To je jedno. Jde dodat. U mě. Jdou sem. Z druhé strany. Jdu dát Zeus play. Já jdu do boční haly. Boční hala, do váčko. Druhá strana mory. Nacinkali mě, jsou tam všichni. On to drží na slouke. Fásťa. Bude čekat vlevo, kámo, chcanka. No, já jsem měl tutovku. Neměl. Nejdu tu. Čeká jeden před nám. Jeden tam stál. Všichni, kámo. Jsou tam bez nízký blok? Pojďo, molni si to nebo smlouni si ten kamo donut a já koukám. Levou, kraju levou. Donut jako nespokoj, hraj. Levá, pravá, tam říkáme. Nech nás to hrát, vole, ty zase. Ale já tam si koordinu hráče na milu už, ty vole. Říkej levá, Mori, říkej tomu levá, pravá, jo? Jo, tak já budu vpravo, budu mít. No, dobrý. Oni to běžej, vole, to a Bčko, kamo. Stahuju. A to jedno zhází. Mají nekonečně smoku. Tam půjdu do zadu, ne? Jsem na B. Co mě to jde? A strr! A co jsem měl dělat jako? Desítka jo! 65 minus! Skupená vole, maximálně tak vole! Tak jsem nevěděl, že tam seš! Cože! Před B je, nevím, v tunelu. Na midu jeden byl. Říkejte info, fakt info, já neslyším. Na midu je dead? Já nic nevím vole. Nahoře jsou. Kamo, naváděný granát! Nemáš timeout, máš timeout na týden, aby ses nemohl zažádat bomba. Ale nechoď přestává na ten... Proč? To je OP. Ne, je to úplně... Trvá ti toho dost díl, vole. No ale nechci jdu tam na to, že mě někdo dá Ferrari. Kamo, jste pustili, nebo tak řeš, ty p***ole. Kam pojďte na Bčko večer, kamo, a 20 sekund. A plače, vy jste fakt postihli. Sneaky. A on to byla mi hra! Stop fucking lying! Na ty rampy tady dole. Minus. Koko jumbo. Ještě jeden tam je. Dobrá hra. Já jdu vypo na B taky. Takže chcete jít dvě vypanamit, jo? Říkám na B! Kamu říkám, že jdu na B, ale na... Ty hraješ... Nás není kamo, ale v týmu 7, chápeš? Chybo, píkni to, tým. Na menu nic? Nope! Před B jeden, dával mi Ferrariček. Mají naváděný granáty, všechno. Smoky B. A flash. Prošel na B. Vypo. Dobrý, ne, chlapej, ty vole. Tak jde ten smok, nevidím. Po minus. Přes? Jak mají naučený všechno tohle? Ještě tam jsou, kámo, jsou před okivou. Mají naváděný. To byl dobrý nápad, kivo. Mě se to laguje! Kamole! Ale musíte do kejvy zrovna. Jenom zničují 70 pink, jo? Kamo! Všichni prošli z té rampy. Je na mě jdu! Já to tady rozmátím prostě. Všechno. To je konec. Kámo, to je konec. Týpek mi to vyběhne a kouknu se a ping, stop. Kde to alt F4. Týpek mi to tam teleportuje. Jeden je před Ačko jeden. Nevím! Rozsakal bych monitor. Už si zdechnul do dala. Máme bombu. Na sajtu. Nudná hra.
Hodně dobrý. Outplay pass, jo, vole. Stůj. Mě neřekl, ale volkuj, že tě může slyšet do midu. Ne, nemůže, kámo, já mám tyhle taky jednou stepy. A ten donut, co si řekl, tak to si řekl proč? No, protože jsem nevěděl, že ty vole, ty ještě nejsiš na midu, já už si myslím, že jsi teď na midu. A že tam jako není, víš? Měl tušení. Ty? A on nebyl na midu, on šel z Bčka. Jo, to myslím, tam ten mid, kámo. Co to je hra za bambusy, ty p***o? Někdo foukal na bambus, šli jste to. Tak nejka jednoduchá, první tři jdete, první tři jdete do dodatu a já dva běžte předat. Temple, držím od pátky, krátka ho držím. Jeden má 10. Všichni mají 1 HP. So that was a fucking lie. Držím je zkrátka, chlapi, v klidu. Okay. Nemám jednu. Sajte, ten neměl 1 HP ani za k***a. To bylo fake info, že jo, tak jako logicky všichni nemají jedno. Všichni mají low HP, tak já to overpíkuju. A ty mají fakt, to bylo klasický fake info. Ujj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 
Vy to neslyšíte? Co? Tak jak foukaj na bambusy. Vanej, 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 vanej. Nevidí, oni mají vyplý stíny. Pěkně ho, oni nemají stíny, oni to nevidí. Oni nemají stíny, ne? Mě jako rozpak si můžu dát, když už je 400, tak rád zvolit, tak můžu kola. Sajtu, sajtu, sajtu. Mám tady, poslouchám bambusy, já uklidním. Jde bambus? Asi jo. Vidíš tak smoke. Musím jim, aby tady foukali. Vidíš fleta jenom, vole. Pochybuju, ale bambusová, vole. To hoď na ten věc. Tam je strupky, kámo, nějaký. No bambusový, ale. Tam lepší, jdem. No, to na dělám, jdem. Nooo! Pustí mě, pustí mě, pustí mě. Jaký zbyl? Bohužel. On ještě v rušku. Ne, chlapi, všichni jsem nahitoval všechny. Musím nahitoval všechny, drž. 3, 4! A z toho jsem 2 zabil. Kupte mi to, skope. Kup mi skopovačku, Luky, prosím. Určitě, no. Dal jsem si jim 2 kily a 2 nahitoval. Kup mi to. Mám utility pak, vole. Má, ej ty já ti dám utility, prodej to. Kup mi! To máš za to klasický fake info. Klasicky jdu grifovat tým. Budu jim dát utility, náčko. Ať se mi to líb hodí. Kibot, neskakej mi tady! Kibot, ty mě trolíš! Jsi takový... Až to utečeš! Tobě kdo prodal ten face hit účet, mi řekni. Neblokl jsem tě, ani neřekni slovo o tom. Šel jsem tam, až potom jsem umřel. Kamo, měl off-angle. Měl off-angle. Celou tu hru nám vytrvil. Odvolej to. Fakt je komplet. Co jsem ti udělal, mi řekni. Kamo, když si běžel celý mid. Dupal si ten mid, takže po nás věděli, že jsme v té red roomce. Nevěděl, že tam je ten na ninju. Zastavovali jenom na CT, ty vole. Joj. Ale v rohu. Zapálil to teďka. No, 2 no. Kolik z nich bylo asi naši. Prosím! Dej mi stát. Záda. Kde je? Kde asi? Máš na CT, Kibo. Jsem si chci oběhnout celý, jo. Stihl! Kibo, máš na CT! No, nestihl, vej. Já si kusí fakt umlouvám, co to nemohlo. Já jsem si myslel, že už nás kámo z toho snipeu, už zamhodí 2 molo. Já jsem fakt umlouvám, nebo oni hodili jeden, já jsem se lek a hodil jsem ten druhý vozeď tohlu. Kámo, s Mekem. Tam vybíhaj to všichni. Jsou dobrý, kámo. Já nevím. Zalába, chlapi! Kuba, jsem rád, že tam pár lidí, co to hraje a víš, že kámo to... Kámo, fast je jenom, že já nevím, ty mám dělat už. Nejdá, Lukas, a nejdá. John Dav, ale se scoutou, vole. Nejde, nešlo nic, ty vole. To jsem sloník John Dav a jdu si tady do retrunky. Nešlo nic, ty chlapi. Ale jsi mohl zapanovat Ancient, já chci Poláka do týmu. Ale to ty vole trošku ukazuje ten fast, jako. Já si tak myslím.
Kámo, vy jste postižený, fakt. My jsme postižený, ale ve chvíli, kdy Faster řekne, že jsem jdu na mid, a ty pak řekne, jdeme 3 na B, tak jako by mi počty nevycházejí. Počkej, co jsi říkal? Že Faster, když chtěl, abych s ním šel na mid, tak ty z to kolo potom řval a jdeme 3 na B. Tak vy se ani jako třeba nedokážete do toho domluvit. Ne, to nemůžeš, ne, Filipo jako nevnímá, vole, situaci, když se hraje, víš, on jako vnímá jenom sebe. A proto ten tam řval, že nás není 7 v týmu. Běžte se také podívat na stránku loot.cz. Mají zde věci z Minecraftu, Fortniteu, GTA, Valorantu, CSK a mnoho dalších. A nezapomeňte použít kód BOTMAN pro slevu u každého nákupu.